to je pohoda. Damian, ísť nakúpiť niečo, už teraz nechce. Dobre. Idem však trošku na idem sebe pizzu, nejaká fajná. Jo, jak tu nedoskočím, tak môžem skočiť. Tak skočiť a bum. Že sa ide na kolečku. Nie. Nejaká fajná. A ja som slabičky. Tak, Dávaj. No. Tak. Tak. Vezmi si svoj super skateboard. A nech to mi volá. Tak, more, zešli už. No si vezmu mobilo. No, dorazem u obchodu. Ok, čus. Tak. Dám mi červený haus. Jo? Tak. Ňamka. Nuda. Ideme nahoru. Ale. Idem sa pozerať na zatelkáč. Tak ja vezmem si banánok. Tak sa to nemám. Tak. No, tak to milá. No. Nič. Ukradnem tvojho brata, keď mi neprinesieš 1 milión korún. Damian, dvíhaj. No, co? Jeden pán mi to, že sa ukradne, keď neprinesem mu 1 milión korún. Rýchlo, tekaj domů, už netreba nám kúpiť rýchlo. Vieš čo, ja to aj kľudne ukradnem. Vieš, čus. Víš to, tu máte ten môj skateboard. Ale to me nasleduje. Víš to, bum. Áno, kto volá? To ja idem už po tebe. Ach jo. Ešte som takú baraku. Delej, pomôž. Delaj už preč. Ja som slabý. Bunda. Sorry, lidi, že mi urábam. Ja sa jedu skryť, jo? Kam? Nie to přehory, ty to išiel do bazénu. Daj, chyčeme. Tak, to au. To nedáme tu tady. Ideme po ňu.
tu budeš uvězněný. To snad ne. Pojď za mnou. Běž do té díry. Já jsem to mám koupil. Teraz tvůj brácha mi musí přinést 1 000 000 korun. A nedám si tak. Dám ti takovou jednu vyplatu, jo? Mám iba od sebe. 400 tady mám. Nestačí? Tak aspoň máš tyško. Za jedinou výjimku, že me poslechneš. Vyštříla žluze, vykradneš banku a mi přineseš to ty peněži. Tak jo. Počkám se tu. Nareku, že mám lepší zbraň než toto. To je taká nubacka. Ty vypnul nahrání teraz. No, počkej. Tak. Jdeme na to, je moc těžká. Tak, už to tak, jo. Takže mám takovou kamarádku. Ještě bombu si vešlu. Takže mám rukav. Uva toho všechno. Tak. Ach, lidi, kde je můj brácha? Damian, zvedni to. Halo? Co řeší? Mě ten pan ukradnul a teraz mám urobiť, ho mám poslouchat, mám vykradnout z banku, mám taký lidi zastřelit a že to popevně, že dám a že mě puští. No dobré, Tak čau. čau. Jdem mu pomohnout lidi. A na roku, že to budem svíhat. No, A ještě jsem to mu dal u kapsy, že měl těch 400, tak jsem mu to dal a ono mu to nestačilo. čekaj. Brácho, jdeš už mi tady. Čus. Vidí nahoru, otvor dvere. A nemám, já mám to. Lidi, rychlo. Víc tam a zvon. Jo? Ale ne. On všechno slyší. Mám, čekám. Jdem tam, jo? Tak nuka. Kde je ten pán? Asi, Já mám pištol, asi takže šel domů. na roku, Šel že já mám pištol a zaštrel. No. Maria točil do píči. Točil mi a teraz budu znát fake. Damian, zvedni to. Ano. Čekám se o tom tajném místě a ten chlop se dojde skryl jinde. Dobré. Dávám mu od něj sprachy, čekám se, jo? Jo. Už tu. Jdem za ním. Ahoj. Cože? Čus! Kamu? Ho tu zaštrelit. Počkej, jdem se změnit. Já i tak. Tak. Sorry, rejtík. Stoj. Na roku, že mám.
Už mi to dá si ty malý smrtku. Daši. Kam? Ona tě Daj nevidí. mi prachy. Ona tě nevidí, mám opět toho zbraň. Daj mi prachy. Víš co? Ne. Už hezky půjdeš na ven. Tak. Ne, prečo? Ne. Na policii půjdeš hezky. Kde jsme teda ti malí chlapečky, co nevěří, my jsme taky chlapečky, co umí všechno. Hezky daj mi kluče. No. Budeš hezky se mnou, jo? Díky se mé otce naučil to šoferovat. Nie, keď mi odneseš, bude pomstva. A jaká? Uvidíš. Já povím policii, že si mě týral. Ja Aby ti- uteknem. Tak jo. Dělej. Komu? Tak pokusí se uteknout. Tak. Uvidíš. Tak. Hezky to patří. Zavolám babičku. Ty jsi ale směšný. Mamičko, Zavolám babičku. ty jsi směšný. Začujem od tátík, jo? Tak až se to dostane, haha. Ach, lidi, kde je můj mětel? Otvor, máš kluče. Aha. No, Já jsem věděl, jak strhne asi, takže jsem ho dal do basy. A jsem věděl, skady drhne, tak jsem sem to mi volá. tam dal. Idem se ukradnout. Já jsem se naučil plavat. Kamo, po mně jdu. Ukradneme. Kamo. Kamo, já plavu jak delfín. Tak. Já si posiluji. No, halo. Už kedy budeš doma, bo já jdem uspat. Tak já jsem doma. Ok, jdeš cvičit. Já už cvičím. Ok, čus. Nech to ochápal otvorené dvere. Tak. Jdeš posilovat?
necvičí, lebo budeš slabo. Ja sa nudím sám. Ty povíš, že necvičím za to byť taký. Hej. Ja nie... No, útorko. Tebe povedať, že ty necvičíš, za som si taký. Taký chudný. A nenamakaný. Dobre, tak. No, ja som... Ale mi zaspáči, čo? A Paťo vidí, keď je hodina, on do takej čuči. Holko, vypadni. Tak, toto som povedal. Toto. Ja. Au. Toto je holka. Toto je... Toto. Ísť perši na tohle. Jo, ale holka to otravuje. Tak je jej ban? Tak ty si dám tak. Aj ty si chudý. No jo, ja som cítil iba tak jenom za dní, ja som to začal jenom, ale už cvičím, no. No, ja iba teraz. No. Mám to ty máš čo tyčinky. Ne, trošičku posílu, ja ti poviem kedy. Na druhý deň? Tak na druhý deň môže, ale prvý si budeš robiť toho a večer môže ísť na tohle. Stačí, už môže ísť na tohle, čo ja. Hej, a nie na druhý deň. To môže ísť tak, že máš iba... Tak mám 10. A ty máš 100. Jo, však to je úplne toto ľahké. Hej. Ty si delal za mňa srandu. Ne, ja mám 50. Že premeň, tak si premením to na 50 na 100, tak. Bum. A nepožičíš mi ju? Toto 100. No, tak na. Ok. Tak ja budu mať. Jaký ťažký, oj. Daj to rýchlo latinné, no. Na Bum. toto. Na ty tú 10. Na. Tak. Ťažký. Tak. Ja. Taky tohle udělat. A to líbí. Tak, jdu si na... Teď jdu na tohle a je to 500. Tam to se dívím, že telo odvíhneš. No to se ti... Tak, já jsem Krásně asi odcvičil. Ja. Takže... Tak lidi, to je konec Videa. videa. S tímkami zatím čus. Čus. Damian Príhody, čus. Čus.